Adam Exner. Jiří Gadas. Marek Grohol. Tadeáš Hanzel. David Hůlka. Ondřej Jelínek. Václav Kropáč. Filip Lapan. Lukáš Montgomery. Tomáš Palán. Dominik Raj. Tajon Sam. Adam Cipel. Bohužel z důvodu nemoci se nemohl zúčastnit Bob Vrba. Paní třídní učitelka Radomíra Hoštová a její bobíšci. Největší trpělivostí na světě a učitelkou, co se opravdu zajímá o své studenty. Smáli jsme se spolu s vámi a na vaše hodiny jsme se těšili. Věděli jsme, že sice bude písenka, ale že vy budete jen trošičku přísná a hodně nám odpustíte. Věděli jsme, že držíte s námi, cokoliv jsme provedli. Věděli jsme, že se za nás postavíte, i kdyby byl celý svět proti nám a nikdy jste to s námi nevzdala. Byla jste tou nejlepší třídní, jakou jsme mohli dostat. Byla jste naše profesorka, a také i naše kamarádka a mentorka. Jsme vám vděční za všechny ty zlomky, diferenciály, rovnice a funkce, ale především za hodiny života, které si budeme pamatovat věčně. Milá paní profesorko, doufáme, že dnes nebudete plakat, ale budete šťastná, že se stáváme dospělými. Přežili jste s námi všechno dobré i zlé, zhrozili jste se, když jsme se neučili, poznávali jste naše první lásky, těšili jste se z našich úspěchů a dnes nás vyprovázíte do života. Věříme, že vás nikdy nesklameme a budete na nás hrdat. I když každý z nás bude na jiné lodi. Předtím, než tento projekt ukončí, bychom také rádi poděkovali České inspiraci a paní Částové za organizaci tohoto skvělého. Děkujeme moc a děkujeme paní učitelko. Vždycky paní učitelka Houšková zkusí bobísku všem rychle poděkovat, než... No, říkala, že jsou skvělí. Come our way, I live.
to remember memories that never fade. I know why I'm alone. Mistakes that I've made. Distant dreams.